Ja. Oh yeah. A teď se to povedlo, takže na podruhé a lépe. Annet dala, bohužel nedává kočík na poprvé, ale trošku se tam poprala, voda jde do stroje. Já myslím, že není nic ztraceno, protože Andou tlačí vodu dopředu, Lucka je na místě, Mače to také a je tady výstřik a sraženo v čase 22, 53, 29, 20.